No, budu se do pala. A kudy teď? Doleva. A když jsem se lafal, než se tam nastát, jdu to teď a zajímá stát. Jdeš na zelenou. No, tak je teď. Jsi uprava. No, jsi tady. No, pořád ještě rovně. To já furt do mě. Furt do mě. No, už tam seš. Kolem. Kolem hložku. Jeď. A tam. No, pojď. Keži. No, jich tam jsou to. Tu je konečně. No, to je.